natáčím. Tak pojď, Marko. Dej dám, ne. Pojď, dám basket. To musíš dělat. Vy jste teda fakt. Ježiši, tak bacha na to, bacha. Teď bude série, lidičky, koukejte na to, na tuto videjko a dávejte lajky a odběry. Jupi! 1-1. Jupi, Martínek dal 1-1 pro tebe. Super, Dáňo, super. Tak ty seš teda dobrý basketbalista. Ty dáváš takový rány, že dávejte na to odběry a lajky, prosím lidi. Psychikálně nevím, co se teď tady dělá, ale jo, takový toto. Dáňu, něco mi tam klaplo. Počkej. Klaplo mi tam, že energie baterie je 15. Jo, to už máme jenom 15%, nevadí. Nevadí? Tak jo, jdeme na to. Já mám ještě hodně procent. Tak jo. Takže v dnešním videu uvidíte dva basketbalisty, Dáňu a Martinka. Takže teď je to v éře 2-1. Takže nevím, co aktuálně se dělá. A Dáňa dal gol 3-1. Super. 3-1. Jo. Éra letí. Jo, a toto se koná v českém klubíku u Dube, takže všechno je takové v pohodě. Máme takové podivné počasí, ale no nic. Takže éra je. Jo, a Dáňa dal 4. gól 4-1 proti Martinkovi. Éra už letěla na poslední chvíli, Dáňa to chytl a střelil. Dobrý prostřeh, Dáňo. Teda dobrý postřeh, jsem chtěl říct, no nic, to je jedno. Tak. A Martínek se špatně trefil. Odehrává ho, akorát bacha, míč se blíží dál a dál. A je to éra, pěkně éra. A bacha, už se to střelilo. To je vtipné, velice. Tak. Jo, a teď je 30. srpna, což znamená, že mám narozky a to je éra dost dobrá. Nesmí to být z té tělocvičny, jinak je to faul jasný. Tak, éra už letí. Martínek to dává a bacha nepostřehl moc, ale je to všechno v pohodě, takže už je to 5. minuta a Martínek se nepostřehl. Ajaj. A už dává éry, už éra.
letí na to. Takže všechno se simuluje a nedal. Samozřejmě pro další videa dejte lajky a odběry. V popisku videa. Ještě než budeme pokračovat, tak doufám, že Dáňa dá aspoň 5 nebo 6. A tady je. A podehrával a gol 5-1. Dobrá práce. Takže všechno je v pohodě. Dobrý postřeh, Dáňo. Velmi dobrý. Takže už je to 50. minuta. A přitom na 10. minutě se neobrali a berou se. A Martínek dal druhý gol, dobrý postřeh, takže moc se mu nedaří, ale Dáňovi ano. 5-2 samozřejmě, že 5-2. Protože Martínek to dal už v dobré chvíli. Pozor, ať se nepostřehne a bacha. 6-2 se neblíží, ale Dáňa to může postřehnout. Teď si házejí. Tak a teď se to postřehne. A 6. minuta a něco, takže 6-2, dobrá práce. Takže Dáňa vyhrál první trofej. Takže čau lidi, končíme tohle video. Jo, dávejte odběry a lajky pro víc videí. Tak jo, naschledanou dalšího videa.